Vyprávějte dětem o Pánu Bohu. Vyprávějte dětem o Boží lásce. Je to strašně důležitá věc. A mě to z toho mládí vyvstává, neustále mě to vyvstává, že moje babička, prababička, moje maminka, tatínek nám vyprávěli o Boží lásce. A mohu vám říct, to, že dnes chci zmínit u naši prababičku, tu Karolínu, po které tam je tam postavená ta budova, ta chaloupka, nebo ta chalupa, kde řada z vás můžete, nebo jste tam už byli, tak naše maminka nám neustále vyprávěla o tom, co znamenala pro ty lidi tenkrát Boží slovo. A my jako děti, jako kluci, který jsme měli plnou hlavu i takových těch, jako fotbal, hokej, běhat po vesnici a tak dále, byly večery, kdy ta maminka si s námi sedla a ona nám vyprávěla o Boží lásce. Ale nevyprávěla nám o tom, že jenom, jakoby, nejenom, že četla z Božího slova, ale ona nám vyprávěla zkušenosti. A já vám mohu říct, že my jako děti, jako kluci, jsme prakticky celé mládí proposlouchali. Víte, co to znamená proposlouchat mládí? Ty večery. Ano, to je velmi důležité, když se setkávají generace. Aby to nebyla taková ta monokulturní společnost, víte, děti zvlášť, mládí zvlášť. To za nás nebylo. Vzpomínáte si na to také? Nebylo to krásný? A mě to jakoby vyvstává z toho mládí. A my s Petrem se k tomu vracíme. To byly krásné chvíle. Ne, vždycky jsme byli úplně jakoby nadšení. Jsme byli kluci, musíme si to taky říct. Ale já vidím dneska, jak to bylo užitečné, když ty rodiče nás vedli k tomu, aby jsme naslouchali těm zkušenostem. Aby jsme naslouchali i těm modlitbám těch starších lidí. Já bych chtěl na úvod... Nebo začnout, chtěl bych udělat takovou tu hlavní zkušenost, abych chtěl soustředit právě na tu naši prababičku, na tu Karolínu. My s Petrem samozřejmě jsme toho tolik o ní slyšeli. A my jsme až maminku někdy a babičku podezírali, jsme říkali, mami, opravdu by to byla tak úžasná žena? Když je Biblii napsáno, že všichni zřešili a nemají slávy Boží. Ale děti, ta Karolina opravdu ona smilovala všechny, ona pro ty lidi se obětovala. No tak my měli někdy už takovou jakoby snahu ji prohlásit za svatou. Co jsme s Petrem jí studovali ten její život a zjistili jsme, že opravdu nemůžeme ji prohlásit za svatou, že měla taky své slabosti. My jsme byli v příhraniční oblasti a ona milovala pašování. A to je protizákonný, že ano? Je to tak? Ona to pak vysvětlovala, když poznala Boží pravdu, tak s tím trošku přestala. A když to dělala, tak říkala, to je pro pomoc bratřím a sestrám. Pak už byla v letech, pak už to nešlo. Bratři a sestry, chtěl bych vám v krátkosti říct příběh o první adventistce v tom našem podkrkonošském malém kraji, kde v podstatě, víte, taková ta jiskra, tam je důležitá ta jiskra toho Božího slova. Já bych chtěl na úvod skutečně poděkovat i těm bratřím a sestrám, kteří tenkrát v Brně byla konference v 1936. Víte o tom datumu? To určitě víte. To byla konference, unijní konference v Brně. A tam ty bratři vyndali mapu Moravy a Čech, a ukazovali ta bílá místa a říkali, tak kdo by si vzal to Podkrkonoší, to Náchodsko, Trutnovsko. A přihlásili se dvě mladá děvčata, 18 a 19 let. Byla to sestra potom později Hurtová a sestra Horáková, později Filipová. Já tu sestru Hurtovou, jak byla za svobodná, si nepamatuju, jak se jmenovala. Nevím, jestli to někdo víte. Tyhle dvě děvčata jeli do toho našeho kraje. Vzali sebou knihy, ty vždycky z toho vlaku si někde uložili v nejbližším domě u toho té vlakové zastávky, aby to nemuseli nosit všechno. A šli po těch domech
rozdávali literaturu a vyprávěli, pokud lidé chtěli slyšet, co, v co věří, a buď to u těch lidí přespali, šli dál a tak dále. Ale stalo se jednoho dne, to bylo na podzim, kdy přijeli Dortyně v Podkrkonoší a šli po těch chalupách, po těch kopcích. A vystoupali až k té chalupě, kde byla malá chalupka, dřevinice, je tam taky někde fotografie. A v té době babička měla jako nemocné oči. Ale u těch chalup se stanou různé věci. A víte o tom, že psi nemají rádi jednu služebnost. Tu nemají rádi, víte koho? Pošťáky, nemají rádi pošťáky. A skutečně ten rek, ten vlčák pes, pokousal toho pošťáka. A ta babička byla z toho špatná, byla mrzutá taková. A ty děvčata přišly. A já teď vám řeknu k té postavě babičky. To Boží slovo, když jsme řekli, že budou po nás toužit, tak ona takhle toužila po Božím slově. Ona ho neskutečně hledala. A víte, co zjistila? Ona šla za jedným farářem katolickým, za druhým a říkali, ženská, to není pro vás, vy tomu nerozumíte. Vy choďte do kostela, my vám to všechno vysvětlíme. Jí to nedalo a zjistila ve svém příbuzenstvu, že její strýc Flousek, jmenoval se Flousek, že má Bibli, ale on bydlel až na polských hranicích, to bylo asi 18 kilometrů, no autobusy neexistovalo, to pěšky. Ona přišla za ním, jestli by tu Biblii půjčil. A on říkal, Karolíne, to ti nepůjčím. A já ti pouze dovolím, když sem přijdeš, tak si tady můžeš z ní číst a tu necháš tady. To je moje, ty si budu číst já. My jinou tady ve vesnici nemáme. Tak ona četla z té Bible a zase odešla. A teď si představte tu atmosféru, když ona takhle toužila, ale byla taková nemocná na oči, mrzota, a teď přichází ty dvě děvčata k té chalupě. A pes ten se mohl utrhnout ze řetězu, strašně štěkal, protože to bylo na podzim, už tam mlhá nebo tak vidět. A oni přicházejí a dobrý den, vy tady paní bydlíte? Říkají, jo, já tady bydlím. No, a co pak děvčata, co vás sem přivádí? Ale my jsme z jedné církve, máme literaturu a chtěli jsme vám něco nabídnout. A ona říká, víte, já, není mě dobře a já nemám ani, nebyla v dobrý pohodě. Ale měla jednu vlastnost. Ta Karolína měla jednu úžasnou vlastnost a to byla pohostinnost. Ona se hned začala o ně zajímat. Oni se začali s ní loučit a ona jim říká, no děvčata, když bude za chvilku tma, kam pak jste končit, odka pak jste? Odkud jste přijeli? No, až tam z Moravy jsme přijeli. No a to, kam chcete teď na noc jít? No, my zkusíme dole ve vesnici najít někde nějaké ubytování. A on říká, nic hledat nebudete, budete u nás. On tam byl takový zvací typ. Budete u nás. A tak děvčata, víte, ono se musí opatrně s tím odmítáním, jo? Oni říkají, ne, že si jako najdou a Karolina říká, středová, Karolina středová, paní středová říká, ne, budete u nás. No tak potom podruhé už jako by neodmítli a šli dovnitř. Měli v tašce nějakou literaturu, ona je pohostila a ty děvčata požádali před tím jídlem, tou večeří, jestli by se mohli pomodlit. Přátelé, to byl klíčový zásah do jejího srdce. Oni se společně modlili, ona s tím souhlasila, paní středová, oni se modlili a po večeři začala babička se dívat, víte, pošťácký oko, také pod stůl, tam je tu tašku a říká, tak co pak tam máte v té tašce? A oni vyndali tu literaturu, kterou tam měli,
A ona říká, to je zajímavý, tak myslíte, že bych tohle se mohla půjčit? A říká, jo, to si můžete půjčit. Tak tohle to my vám dáme. A ta paní středová, ta Karolina říká, víte, ale já scháním Bibli. A říká, to nemáme, ale to vám můžeme zařídit. Tak skutečně jim zařídili Bibli a potom nabídli zároveň také, jestli jste znali bratra Kroulíka. Bratr Kroulík. Nádherný bratr. My, když jsme o něm slyšeli vyprávět, jezdil na kole. Ale samozřejmě v tom domě bydlela i babičky středový manžel. A ten tu boží pravdu nepřijímal. Ale ona všechno, co byla vyučovaná, okamžitě přijala. Bez pochyb. A měla takový vliv na tu svoji rodinu, protože měli 5 dětí, že postupně ty její děti přijmuli boží pravdu, kromě jednoho toho Pepi. Oni přijmuli boží pravdu. Na sklonku života poznal pravdu i její manžel. Ale tomu bratru Kroulíkovi, ten bratr Kroulík s tou laskavostí, s kterou on přicházel, a ten pan Středa, takový tvrdý horník, víte horníci, oni jsou úžasně citliví, měkký, ale na povrch jsou chlapi. A on jednoho dne toho bratra Kroulíka vyhodil z baráku. A ta babička říká tomu, Tondo, prosím tě, to je kazatel. Karolino, ty tady máš to všechno na starost, já to respektuju, ale já nechci, aby jsem chodil kazatel. Pan Kroulík se mu omluvil, ale panu Středovi se to rozleželo v hlavě a za určitý čas říkal, tak dobře, tak ať přijde, ale ať není u nás dlouho. A on znovu přijížděl. Víte, ta trpělivost toho kazatele, ta úžasný ten přístup, ten lidem, ten ovečkám, ta jejich práce, to já obdivuju. No a my jsme tohleto slyšeli vyprávět. A tou svojí laskavostí a tou láskou, tím vztahem, najednou on převyšoval toho pana Středu. A ten pan Středa přijal tu boží pravdu také. Takže celá rodina poznala boží pravdu, kromě toho Pepi Strutnova. Jaké měla ona principy svého života? Víte, každý člověk má nějaké principy svého života. Ta Karolina jednu věc, co jí naprosto chybělo v životě, že se ničeho nebála. Ona neměla strach. Já si myslím, že trošku strach měla. Ale tou odvahou to nebylo vidět, jakoby ten strach. Ona ho určitě měla, to není možné. Já tomu nejsem schopen uvěřit, ale ona tou odvahou a pak ještě tím poznáním Božího slova, ona měla úžasnou odvahu. Ona byla velmi společenská, ona se velmi jednoduše skontaktovala s lidmi. A ona měla princip, a dneska tam je takový heslo v nás, že kdokoliv přišel na tu Karolinu, tak neodešel s prázdnou. A to s prázdnou znamená to, že ona viděla, tam se všechno z těch lesů nosilo v náručí, ty nůše, to dřevo a tak dále. Volala na ty lidi a říká, ženský, zastavte. Já vám podám pití. Ale samozřejmě při tom pití už jim vydávala svědectví. To byla úžasná misionářka. A ona skutečně řadu lidí přivedla k boží pravdě, kde mohl být za určitý čas založen sbor. Nejprve jezdili do Náchoda a potom Vertyni v Podkrkonoší. Tato brožurka o tom trochu pojednává. Je to malá příhoda velkého příběhu, která vlastně uvádí, že vlastně v tom koutě vznikla řada sborů na základě té úžasné práce těch dvou děvčat, kde oni uposlechli toho Pána Boha a oni šli. Možná, že také měli obavy, ale oni šli a zvěstovali o Pánu Bohu. A tato žena, skrze jednu ženu, tam řada lidí přijmula Boží pravdu.
takový bratr Kulda Horník, to byl předák, silná osobnost, skrze ní poznal Boží pravdu. Pán Bůh je úžasně mocný. Já si ji pamatuju jako šestiletý chlapec. A když jsem ji viděl, moje vzpomínky spočívají v tom, že má velmi opotřebovanou Bibli, dvoje brejle a čte z té Bible. Před sebou měla takový ty žárový kamínka, takový ty spirálky, jo, aby nějaký pokojíček tam měla ještě na zadech. A když už nemohla sama, tak organizovala lidi. Mému tatínkovi říkala, Ondřej, chtěla jsem jít ještě na tamhle tu stranu, do těch domů, tam je potřeba vydat svědectví, běž tam. Ona to měla neustále na paměti. A tak ten její odkaz v nás tak silně rezonuje neustále, že vlastně i ta naše maminka skutečně toužila potom, když zemřel poslední pamětník toho života na těch zadech, aby jsme ten objekt od těch příbuzných koupili a tím pádem jsme mohli tam něco takhle vybudovat. A tak moje maminka dnes, která byla poslední, která se v 31. roce na tomto místě narodila, je poslední žijící. Ona dnes je 85 roku. Myšlenkově je v pořádku. Říká, děti, já se neustále modlím za to, aby Pán Bůh mohl v tom díle pokračovat s vámi, s těmi, kteří přijmuli zase tu Boží pravdu. A skutečně mohu vám říct, má to dosah. Vyprávějte si zkušenosti. Vyprávějte si ty zkušenosti, které jsou i z té minulosti. Protože ta minulost vám dá dobrý základ pro přítomnost. A ty přítomné zkušenosti jsou, které vidíme v tom sboře. Přicházejí lidé a oni přijímají tu Boží pravdu. To je cílem zvěstování Božího slova. Když budete chtít, tak bratr Kiša má ty brožurky, tak si můžete vzít a můžete si to potom přečíst. Nemusím se k tomu už vracet. Já bych chtěl udělat jednu takovou změnu malinkou a chtěl bych to udělat tak, že si byste se vy zeptali mě na něco. Bratře, prosím. Já se chci zeptat, ten web, tam to napsal Bohumír. Ano. Děkuji. Zkusím tomu malinko něco říci. Děkuji. Manželka říká, abych nedával otázky, jo? Ale jsem rád, že jsem tě neposlech. Děkuji, bratře. Petr Staš je můj bratr. Je to mladší bratr. Já jsem 56. ročník a Petr je 58. Ano? Je kazatelem, to jsem řekl, a v našem mládí on napsal základní koncept této knihy Lumír, napsal v době, když nám bylo zhruba kolem 20 let. To je příběh, který on četl někde ze severu. Prosím? Slyšel vyprávět a on ho sepsal. Takže on sepsal ten příběh a ty detaily, podrobnosti kolem toho Lumíra, my jsme ho četli z těch ještě psaných listů. Pak to přikryl čas, nevím proč. Celá léta se kolem toho vůbec nemluvilo. No a teď nedávno, Petr byl u nás na návštěvě, říkal, že byl jsem požádaný, abych tenkrát vzpomínal si toho Lumíra, jak jsem sepsal podle toho příběhu slyšeného. Tak takhle vznikla ta knížka. A skutečně ta událost je podle skutečnosti a myslím, že to nás už tenkrát velmi zasahovalo, trošku jsme zaspomínali, jak tenkrát to nás, hlavně děvčata, ty to vždycky obrečeli, ten závěr, ten byl těžký, že to jsme, my kluci jsme to nějak tak zvládali, ale ty děvčata ty jako vždycky, říká, já si to musím ještě jednou přečíst a znovu si poplakali u toho, tak to jako. To jsou ty zkušenosti, které jsou sepsány tam. Děkuji. Když se tak ten objekt Karolina, takže
po té prababičce. Ano. To je prababička, to je moje pokrevní prababička. Ano. Tam byl původní dům, chaloupka, dřevěnice, chaloupinka, která tam stála. Když tam přijdete, tak jediné, co z ní zůstalo, když půjdete do posledního patra, půjdete tam do toho horního patra, tam je taková čajovna. Tak ty trámy, ty jsou ručně tesané, to jsou historické trámy, to jsme zachovali a ty některé cihličky, to jsme vybrali z té staré chaloupky, která už samozřejmě byla přerekonstruovaná, ale vystopovali jsme ty původní, staré původní historické trámy, ty jsme odložili stranou, umlčeli jsme červotoč a namontovali jsme to do této chaloupy, aby trošku byla taková vzpomínka. Ináč ten objekt je privátní, ale slouží pro ty účely a všechny prostředky, které tak zůstávají pořád na Karolíně, tam není nic, co by bylo komerčně postaveno. Všechno to má sloužit jenom těm, kteří přijíždějí na tu chalupu, aby to udrželo provoz, aby do chalupy neteklo, aby se tam svítilo. Prosím, bratře. Moje osobní zkušenost, děkuji. Moje osobní zkušenost je úžasná. Já jsem strašně vděčný za to, bratře, že mám věřící manželku. A mohu ti říct, že já, když jsem si ji bral, tak mě za mnou přišel jeden bratr a říkal, ty bratře, toto děvče, aby to zvládlo ten život, když jsi takový plný života. Tak... A ona tak mě různě domlouval. Jako... Pardon, to je špatný. Radil. On mě radil. Já jsem si ji vzal, jsem Pánu Bohu za to vděčen, že mám takovouhle manželku, že ona je úžasná v tom, že náš dům je otevřen pro tu společnost a ona úžasně zvládá tu úlohu, protože my jsme měli s bratrem takový jako... My jsme taky typy po našem tatínkovi, zvací typy. Víte, co to je za typ? Člověka, zvací typ? Chcete to vysvětlit? Přijďte k nám! A neporadím se s manželkou. Víte, to je zvací typ. Jo? To byl náš tatínek. A ta manželka to všechno zvládá. Jo? Prostě je to úžasný. Já jsem za to Pánu Bohu vděčný. To je moje zkušenost. To je strašně důležitá věc do života. A to radím mladým lidem, abyste si nastavili ten jeden základ a na tom postavili to manželství. To je důležitá věc. Mohl bych i právě řadu zkušeností třeba z vojny, bratře. Já jsem prožil úžasnou věc, když jsem sloužil tady v Lipníku, kde jsem prožil zkušenost, která se vázala na to, že mě ten systém mě pozoroval. A ten bratr, který byl přede mnou, bratr Kapusta ze Slovenska, tak mě ten politruk sděluje a říká, vojáčku, ty jsi adventista, to my víme. A před tebou byl taky adventista. On byl schopný, ale on měl jednu nevýhodu. To se nám vůbec nelíbilo. On nám utíkal do toho vašeho sboru. Jestli chceš mít se mnou klid, tak neutíkej do sboru. A já jsem to slíbil. Ti lidé z toho sboru docházeli za mnou. A já jsem prožíval vojnu, až se mně zdálo, že to mám pevně v rukách, bratře. A to se mě málem stalo osudným. Víte v čem? Voják. Kdo jste byl z vás 730 dní na vojně? 730 dní na ostro. Já když jsem nastoupil na vojnu jako věřící chlapec, když jsem viděl, co to je, já jsem říkal, odsaď se nemám šanci dostat. To skončím v Sabinově, to je vojenská basa, jednoznačně, tam jí řada skončila. To neskončí tohleto pro sobotu. Já díky Pánu Bohu jsem právě prožil poměrně klidná léta v tom Lipníku.
To byli spojaři. A při té kontrole jsem dostal listeček číslo 6. A to je teď nevíte, vyděšený branec, ostříhaný, koukáte na číslo 6. Zkušený voják, ukáž, co to máš za listek. Ty se budeš mít dobře. A nic mi neřekl. A my jsme šli na 6. rotu, rota zpětního odřadu, klidná rota. Polovina vojáků neustále zavřených. Telefonisti, strážní, kuchaři. Krásná vojna. Bratře, teď to je zkušenosti. Víte, tam chce pokoru. Já jsem si myslel, že to mám všechno v rukách. Já byl pomocník výkonného praporčíka ve skladě. Já jsem měl výstrojní sklad na starost. Soboty v klidu. Věděli jsme, který devěťák, který lampasák je nebezpečný. To všechno. Když bylo nejhůř, tak mě kluci kamarádi schovali na ošetřovnu. Víte, jak se schovává na ošetřovně? Že vás zavřeli, že jste nemocný v izolaci. Nikdo se na vás nedostal. Nikdo. Tak jsem to měl zabezpečený. A voják, který je 40 dní před koncem vojny, je ve všem si strašně jistý. Nikdo na vás nemůže. Vy si nemusíte chodit ani pro jídlo. Přišel rozkaz převelit, přeškolit na jinou zbraň. A byl jsem zařazen mezi dělostřelce. A odvelili mě do Čech, do Jičína. A odvelili mě na cvičení a v sobotu cvičení a v ostří střelby a tak dále. A já jsem šel postupným vlastně tím režimem od velitele k veliteli, že žádám o volnou sobotu. Nikdo mě nevyhověl a tu klíčovou sobotu jsem řekl, já s vámi nebudu cvičit, já jsem vám to řekl. Všem těm velitelům jsem to řekl. A skutečně jsem nenastoupil a před nastoupenou jednotkou, to bylo asi 500 vojáků, mě vytáhli z toho krytu, kde jsem odmítnul cvičit v sobotu, mě odvedli takhle stranou, nebudu říkat úvodem, jak mě prostě vynadali a tak dále, odvedli mě stranou a řekli mě, tak, doberou na prokurátorovi, to je půl hodiny, a zpátky 2 roky, tak si vyber. A bylo ticho. To byla zkouška. A když jsme tam u sebe stáli s tím plukovníkem, on viděl, že jsem voják, který stříhá metr, 35 dní do civilu. A já mu říkám, soudru plukovníku, já nemohu cvičit v sobotu, mě to víra neumožňuje. Já jsem vám věrně sloužil, doufám, celý 2 roky, ale v sobotu ne. On říká, dobře, tak může se postavit tamhle na tu křižovatku, jen to tam stojí. A to už člověk ví, víte, jaký ty postupy jejich. Kdyby jelo nějaký auto, tak ho jenom zastavíš. A já mu říkám, já nebudu dělat ani regulovčíka, vám nebudu dělat. Ten prostě úplně, jako víte, jak mu opadla tvář a říká mě, tak se seber, zmiz v lese, ve 4 hodiny odjíždíme. Tak jsem šel do lesa a celou sobotu jsem byl v tom lese a mohu vám říct, to byla zkouška. Ten čas si říká, co bude dál. Až se vrátím, co oni se mnou udělají. Jak to proběhne se mnou? Bude ten prokurátor? Nebude? A oni to jsou psychologové. Oni mě týden nechali v klidu. V pátek si mě zavolal politruk a úplně kamarádským způsobem mě říká, Staši, musel to být takhle. Proč jsi za mnou nepřišel? My jsme se domluvili. Víš, co máme mít za problém s těma vojákama teď? To byla zkouška. Nejdřív tlak a potom povolit. Tlak a povolit. Nebylo mě dobře, to vám říkám. Bylo po hrdinství, bylo po zkušenostech vojenských, bylo po všem. Pán Bůh mě dal školu. Byl jsem vděčný Pánu Bohu za to, že
Pak mi jeden velitel řekl, nebudeme z toho dělat nic. Já jsem mu za to děkoval. Protože oni se zřejmě asi ptali do Lipníka, co jsem byl za vojáka, něco se tam nějako dělo kolem mě. A pak mě nechali být. Když jsem měl odjíždět z toho Jičína, tak dva dny před odjezdem mě ťuká na rameno jeden kapitán. A říká mě, nesmí nás nikdo vidět. Dej mi adresu, kde bydlíš, chci tě navštívit. To bylo všechno, co jsme si řekli. Nebo co on řekl. Já mu dal na papírku moji adresu, kde bydlím. To bylo všechno. Vrátil jsem se z vojny a jednoho dne zvoní u nás ten kapitán v civilu. A měli jsme možnost mu vydávat svědectví o Pánu Bohu. Takže nevíte, kdo vás pozoruje, kdo vás sleduje, co prožíváte. Já jsem vděčný Pánu Bohu, že se i tuto zkušenost jsem mohl prožít. Pak byl problém ve studiích, když jsem studoval střední průmyslovou školu stavební, tak přišel na mě dopis, jak to je možné, že věřící člověk studuje školu. Dostali za úkol propustit mě. Vzal si mě třídní učitel a říkal, Tomáši, ty máš nějaký nepřátelé? Já říkám, já nevím, nevím, opravdu nevím. Zůstal jsem na té škole. Já ani nevím, co se kolem toho dělo. Nevím. Zůstal jsem na té škole. A já věřím tomu, že Pán Bůh se o nás takhle staral. Tak se ptejte. Já si zatím na závěr najdu jeden verš. Sestra v sáru se hlásí, připrav si to. Ano. Současnosti. Ano. Mnozí víte, že máme stavební firmu a ten nepřítel konkrétní se vytratil. Souhlasíte s tím? A teď jsou takové ty situace, které jsou, kdy vlastně ta svoboda dovoluje různé věci. A nemusí být v souladu s Božím zákonem. To je mnohdy, ta hranice je citlivější na to rozpoznání, jak tohleto vyřešit. To je vždycky daleko větší problém. Ze současnosti. Minulý týden mě volá jeden dlouholetý známý, dneska už to mohu tak říct. Známe se od roku 2008, tak to je prakticky 9 let. S tím člověkem máme kontakty a já cítím, že on je rád s námi. Ale nikdy nepadlo slovo Bůh. A mohu vám říct, kolikrát jsem si říkal, že musím něco říct. A tak jestli to bylo mě jako zablokovaný, nevím, neumím. Jsem neschopný nebo prostě... Ale bavíme se o, musíme pozvat třeba na oběd nebo na večeři, a jsme spolu mluvili, a on říká, ta doba je těžká dneska, Tomáši, viď? I v tom podnikání. Ale já věřím tomu, že mnoho rozumných lidí na světě, že se nakonec ty lidé domluví. A já nevím, co mě to, jestli mě to neseplo, nebo jestli jsem, já jsem ho nechal přitom. A život plynul dál. Před rokem mě požádali, jestli bychom mu postavili takový velký penzion s rodinným takovým sídlem. Tak se na to připravujeme společně.
Sešli jsme se na podzim. Vánoce, říkám si, nebude asi kolem toho žádná příprava, tak to mají svoje rodinné věci a tak dále. A po novém roce, že už budeme o tom něco řešit, ale nic. A je duben. A minulý týden mě volá. A říká, Tomáše, já ti volám. Já vím, já jsem se teď odmlčel, já ti musím něco říct. Nám se stala strašná věc v naší rodině. Jedna mě zemřel tatínek, ale tak to bylo v letech, už byl. Ale ty víš, jak my žijeme, v jaké pospolitosti my žijeme. Jak my mezi rodinama máme hezké vztahy. Jak my se rádi navštěvujeme. Ale skutečně je to krásná rodina. Je to výborně situovaná rodina po stránce hmotných stránek. Po vztahových stránek nic jim nemohlo chybět. Že jsem je navštívil, viděl jsem je, jak oni vypráví o své rodině, vyprávěl o své rodině. A říkal, stala se nám strašná věc. Můj syn se svým kamarádem, náš přítel, byli na motorce na Bali. Jezdili tam na motorce a havarovali. Ten kamarád zahynul na místě a jejich syn se velmi vážně zranil. A on říká, my jsme s tím měli neskutečný ty vzdálenosti a teď to léčení a převozy a prostě neskutečný komplikace. A on mě říká, víš, já ti musím něco říct. A dneska je náš syn mimo nebezpečí. A já jsem zjistil, že my potřebujeme do života pokoru a že náš Pán Bůh nás má rád. Já po 8, po 9 letech od něj slyším toto slovo. A já teď očekávám další setkání a jsem přesvědčený o tom, že si řekneme více. A já jsem mu v tom telefonátu říkal, víš, Jiří, já ti moc děkuji za tvoje slova. Já se budu za tebe modlit a řeknu to doma manželce, rodině, co jste prožili. Já ti děkuji, co jsi mě dnes řekl. Já se budu za tebe modlit. A on mě řekl, Tomáši, já ti za to moc děkuju. Já jsem přesvědčený o tom, že touto zprávou on mě sdělil, že o nás ví všechno. To je zkušenost s Pánem. Modlíme se za tu rodinu. Je to krásná rodina. Aby Pán Bůh je ved. Protože on má velkou společenskou možnost vliv na lidi, v těch společnostech, kde on žije. Tak to je taková současná zkušenost, za kterou se modlíme. Pak mám ještě jednoho chlapce, mám řadu těch lidí, s kterými jsem v kontaktu. Jméno Jan Kolovrat, ale myslím, že to nemají společného s těma šlechticema. Stavili jsme rodinný dům pro Tomáše Berdycha, pro toho tenistu. A s tou firmou, a právě ten zástupce té firmy, ten Jan Kolovrat, jsme spolupracovali na tom domě. A my jsme se vůbec neznali. Ale za tu dobu těch dvou etap té výstavby jsme se poznali a jeho tatínek mě při jednom takovým pracovním setkání říká, pane Staš, my máme starosti s tím Honzou. On si dělá úplně, co chce. No a tak my jsme spolupracovali, velice dobře jsme vycházeli. A když jsme to ukončili, tak já mu říkám, pane Kolovrat, co vy teď budete dělat? Nepodnikneme nějakou stavbu, tak nám to pěkně jakoby harmonírovalo i pracovně. A on říká, ne, pane Staš, já nechci být ani v Čechách, mi se tady nelíbí. Mně se tady nelíbí. No já říkám, no ale teď tady máte rodinu, máte děvče, ale s tím jsem se rozešel. To. Mně se tady nelíbí, já jedu někam do světa, já tady nebudu. Já mu říkám, ale když tady máte rodinu, tady máte nějaký kořeny. Říká, ne, já tady vůbec, mě se v Čechách vůbec nelíbí. Při další schůzce jsme se domluvili, že si budeme týkat. A on byl za to rád. A já mu říkám, Honzo, prosím tě, a tak chci se tě zeptat otevřeně. Věříš v Pána Boha? Protože ty víš, že já jsem věřící, věříš v Pána Boha? Ne. Mně Pán Bůh nic neříká, víra mi neříká vůbec nic. Jak byste reagovali na tohle člověka?
Já mu říkám, byť přeci v něco věřit musíš. Ne. Já si říkám, omlouvám se, nechci tě víc trápit. Mohl bych ti dát dárek? Dal jsem mu slovo na cestu. Když na tu dlouhou cestu, na Nový Zéland odcestoval, potom byl ve Španělsku. Střih, 3/4 roku, vrátil se a volá mě. Chtěl by se s tebou setkat. A to naše setkání spočívalo v tom, že on říká, Tomáš, já jsem zjistil, že ten Pán Bůh mě je blíž. Já jsem byl sám a já jsem potřeboval být sám. A citoval mě verše z toho slova na cestu, co tam všechno četl. A já jsem děkoval Pánu, v duchu jsem děkoval Pánu Bohu za to, jak na něm pracuje. Pak jsem se znovu s ním potkal, jsme se spolu modlili. Velký obětí to bylo, přátelé. Dneska jsme přátelé. Ne pracovní, to je vedlejší, ale my jsme přátelé. Byl u nás na návštěvě a připravíme, že se znovu setkáme, aby jsme mohli společně přemýšlet o Pánu Bohu. Tak se za ní taky modlíme. A to je ten zápas. To je to čekání, to jsou ty časy. My bychom nejradši po prvním kontaktu dali třeba první biblickou hodinu. Čas se nachyluje, ale má to všechno svoje časy. Takže ty jsi se chtěl něco zeptat. Ano. Když jsi vyrůstal, věřící u vás probíhalo prožívání té víry, jak to tam jenom nádoličí. Ano. Tak povaha mého tatínka byla, to byl velmi horlivě věrný katolík. Pocházel ze Slovenska, z Prešova, horlivý katolík a poznal Boží pravdu a horlivě zůstal. Přátelé, náš otec to je neskutečná veličina. On miloval tak tu Boží pravdu, že on byl schopen, neexistoval, aby on jako voják, on 4 roky prožil fronty, a jako montážník, aby prostě byl někdy unavený do shromáždění. Nebo kdyby nemoc, říkal, ne, děti, sobotní den, pro nás, on nám sdělil svým životem, svým přístupem, že sobotní den, to je středobod vesmíru. Neexistuje nic jiného. A on vůbec, my když jsme mu řekli, tatínkovi, když jsme něco společně dělali, že jsme unavený, nebo že máme hlad, náš tatínek říkal, hoši, vy má, že máte hlad. Vy nevíte, co to je hlad. Vy máte chuť. To byl voják. Jsme byli unavený, tak on říká, vy, že jste unavený, vy nevíte, co to je únava. Budete mít plnou polní na sobě, po 80 kilometrech se bude začne bavit o únavě. Pěšky. Voják, který přichůzí spíje, začíná být unavený. On byl velmi, on byl úžasně milostivý, úžasně štědrý. Ale on nám sděloval ty věci, aby jsme žili, aby jsme vnímali život. A on byl úžasný v tom, že v sobotu ráno, on vstal brzo ráno, to máme po něm s Petrem, my stáváme brzo, a ráno zpíval. To byl veselý člověk. On hrál na klavír a zpíval. On neustále se usmíval. Já to nechápu do dneška. On měl velké starosti. Ale on nám sděloval, že ta Boží pravda, to je naše záchrana. Tak to byl otec. Maminka. Maminka byla taková, jako taková tiší. A ona to řídila jako matka, celou tu režii té domácnosti, to ona všechno jakoby měla v rukách, ta maminka. A ta měla velmi, bych řekl, silný vliv jakoby na ten duch té rodiny. Jo? Maminka ta dává tu lásku a otec ten řád. A to jsme tam velmi cítili. Jo? A víte, co nás nejvíc překvapovalo? Že to byly různé osobnosti a oni mohli žít spolu. Jak oni se respektovali.
náš tatínek, pojďte k nám. A neřekl to mamince. Hospodyně, reagujte. To je zkouška, co? Opravdu, ale to je zkouška. To se kolikrát mu nastal zázrak. Já obdivuju tu naši maminku. My jsme měli jídelnu, takhle kuchyníka a předělaná byla takovým závěsem. V té kuchyňce měla velikou starost. Tam řeší děti, jak to uděláme. Víte o tom, že skutečná maminka umí vysvětlit očima, že jste najedený? To ona dokázala. Ta se na nás podívala, nám to bylo jasný. Samozřejmě někdy nás prozradil žaludek, že nám kručel, že to jsme museli umlčet. A ta maminka respektovala toho tatínka. Ona s ním na to pozvání šla. To je něco úžasného. A my jsme tomu závěsu doma říkali plenta proměnění. Víte v čem? Ta starost maminky za tou plentou. A když oni přicházeli, tak se rozhodli, pojďte dál, my vás sítáme. Něco úžasného. My jsme byli šoku. To dokázala skutečná manželka. Ten otec byl té manželce věrný, ten by se pro tu rodinu rozkrájel. Ten se obětoval pro tu rodinu. Obětujte se pro ty své manželky. Manželky, obětujte se pro ty své manžely. Je to krásný. Byly to různé osobnosti. Oni mohli spolu žít. Takhle jsme to prožívali. Víte? A to jsou záznamy do života veliký. A ten tatínek za to byl neskutečně vděčný ty manželce. Ty Marušce. On jí říkal, Maráčko můj. A my jsme to vnímali. Ty děti to potřebují vnímat, jak ty rodiče žijou. A to vám nechá tak silnou stopu do života, že to se nedá smazat. Takže to byl tak ten princip křesťanské rodiny. Kdybyste vedli s mým otcem teologickou diskuzi, tak to nebyl silný teolog. Ale my mu věřili, že ta naděje, kterou on přijal, že ji žije. To bylo to úžasné svědectví pro ten život, kde on žil na montáži nebo všude možně. On samozřejmě měl tu Bibli s sebou i v práci. A jestli dovolíte, řeknu vám takovou jednu zkušenost, jeho zkušenost, jak on s těma montážníkama pracoval. A víte, jak to na těch montážích bývá? Ubytovny, tam ty montéři bydleli, svobodní montéři, alkohol, cigarety, nějaká ta nevěra a tak dále. A ten ženatý, nebo ty ženáči, mezi nima otec, s nimi tam žili. A s nimi taky žil nějaký Jan, se jmenoval, který, Ondro, ten tvůj Bůh, ty jsi takový svázaný, podívej se, jak my žijeme, plný života. Když bylo před výplatou, říká, ty Ondro, nepůjčil bys mě stovku. Víš, ten život přehnali, moc ho měli plnej. A co ty v té Biblii furt tam študuješ? Ty nežiješ. My tady žijem. My si užíváme života. A Ondra mu říkal, víš, Honzo, ty seš definitivně ztracený člověk. Já jsem tě tolikrát zval, že bychom šli spolu do sboru. To bylo v Českých Budějovicích. Tam stavili ČKD. A ty to neustále odmítáš. Ale já na té montáži tady budu končit. A já, prostě ty jsi ztracená existence, mu říká otec. Znali se. On byl o hodně roku mladší než náš otec. Mladý chlap. A v jedný takový slabší zřejmě chvíli říká ten Honza mýmu otcovi, říká, Ondro, já ti jednou tu radost tedy udělám. Ty odjíždíš, jestli mě na tu ubytovnu sem z toho vašeho sboru někdo přijde pro mě v tu sobotu ráno,
tak já ti tu radost udělám, já do toho sboru jednou půjdu. Náš tatínek zavolal do Budějovic s Kloudou, si znali rodinu Kloudových, poslali svého syna, že někdy dones ten Pavel, jejich nejstarší syn, dones v oběd otcovi, tak přišel na tu ubytovnu pro toho Honzu. Posílá mě pan stáž, že mám pro vás přijít, jestli půjdete se mnou do sboru. Jo, když to říká Ondra, tak já s tebou půjdu. Přátelé, on přišel do toho sboru do dnešního dne. Kromě nemoci nevynechal jedinou sobotu. Úžasný bratr. Ty k nám s celou rodinou pak přijížděli a kdykoliv, když objímal mýho otce, tak plakal. Ondro, ten tvůj Bůh mě zachránil život. Podívej se, jakou mám manželku. Ta ho ošetřuje, neskutečný. To dělá Pán Bůh. My lidé nezměníme nic, to dělá jenom Pán Bůh. No a takové zkušenosti, řada jich můžeme vyprávět, ale vy je máte také, že jo? Samozřejmě, každý máme ty zkušenosti, které můžeme prožívat. Takže nevím, jestli jsem, nebo ještě něco, zeptejte se ještě, a když tak budeme končit, čas, už se skoro hodinu, ne? Já bych chtěl vzpomenout jeden úžasný zásah Ježíšův, co udělal před Jeruzalémem. Víte, vy velmi dobře znáte tu situaci, když uzdravil toho slepého Bartimea. Víte, takové zastavení, které udělal Ježíš. Ježíš tam udělal jednu věc, on zastavil ten zástup. Protože on slyšel od toho slepce, říkal, Ježíši Davidův, smiluj se nade mnou. A Ježíš to slyší. Zastavuje ten zástup a říká, přiveďte ho ke mně. A oni ho přivádí k němu, i když ho oni předtím utišovali, říkali, nevolej na Ježíše, my máme plán, my jdeme do Jeruzaléma. A Ježíš ne. Zastavte ten zástup. A těm, kteří už se viděli, že Ježíš bude králem, budou do toho Jeruzaléma, říkali, ne. Běžte pro něj. Přiveďte ho. A Ježíš mu říká, co chceš, prosím tě. On říká, já bych hrozně rád viděl. A tak zde je ukázka toho, že my lidé třeba vidíme fyzicky, ale jsme slepí duchovně, tak jak ten zástup. A pak tam je Bartimeus, který viděl duchovně, říká, to je moje spása. Zde prošel Ježíš, to je moje spása. A volal k němu, smiluj se nade mnou. Já bych si přál, aby to naše vnitřní volání bylo k Ježíši. Ježíši náš, Ježíši můj, smiluj se nade mnou. Amen.